V Budyni nad Ohří se konal již 9. ročník festivalu Keltský kruh. Jedná se o přehlídku irské, skotské a britské muziky. Můžete se zde naučit i něco z historie, anebo si vyzkoušet něco z tradičních irských tanců. Můžete tady vidět kapely Taliesin, Shannon, Shivers, Katku Garcia tady můžete vidět, můžete tady vidět Claymore a další kapely, bude jich celkem 10. Příprava festivalu v podstatě začíná měsíc po skončení toho minulého ročníku, takže my připravujeme ten festival tak někdy od listopadu, od října. Na festivalu se nám představila taneční skupina Ashlyn z Prahy, která tančí irské tance. Právě proběhl první blok našeho tanečního výstupu. Celkem budou 3 a předvedli jsme jak tradiční tance, tak autorské choreografie, jak v softech, tak ve stepkách. Nám se tady tančí krásně, na Budyni už jsme po několikáté a je to jedna z nejlepších akcí v roce. Opravdu se tady moc těšíme a i ten déšť nám potom nakonec přál, protože přestal těsně předtím, než jsme začali tančit. Pokud by měl někdo zájem se o nás dozvědět víc, tak stačí na internetu zadat do adresy www.irskysen.cz. Pokud vás Keltský kruh zaujal, můžete se na něj zajít podívat příští rok. Připravuje se na druhý víkend v červenci.